Krásně vyjížděj. Super, Tome. Krásný styl, jo? Jsi šikovnej kluk. Vždycky si to otoč. Parádní, Tome. Super, nádhera. Krásně jdeš k té hraně, Tomášku. Hezký ke hraně, když tak si zastav a odpočiň, jo? Jedeš moc hezky. Pomalu. Tak, super. A tato je prudší než tam ta, Tomášku. Teď borec. Mamince, jo? Já to už vidím. Takže pojď sem, couvni, pojď, ať jsme na straně, pojď. Tomáš, když já někde zastavím, musíš stát těsně vedle mě. Nesmíme zabrat celou sjezdovku, jo? Pod náma je město Cavalese, kde jsme strávili krásný 4 dny. Maminka. A vracíme se za rok, nám se tady líbí. Tomášek, co řekne Tomášek? Taky se ti to líbí? Jo. Jedeme se za rok znova? Jo. Go. Pustíme to babičkám? Jo. No tak dobře. Ty budou mít radost. Na tvoji zodpovědnost. Tak ještě to natoč takhle tu střechu cel. Já jsem to točil hodně, tu střechu, protože... Ne, já to natočím, mně se to líbí.